Hodně lidí se mě ptalo, na prohlídkách se mě ptalo prostě, a že prý Romane existuje takzvaná v uvozovkách mafie na to, když, že ti bezdomovci to si vlastně vyžebrají, tak musí odezdávat. Totální nesmysl. Lidi, to je totální nesmysl. A prostě hodně lidí se mě na to ptá, jo. Tak mi to jenom napadlo, když si řekl ten gag, že jo. Tak vlastně, ne, ten člověk, který to si vyžebrá, tomu zůstává, jo. Mm-hmm. No, takže tak. Ale předpokládám, že pak je jiná situace, když se holka prodává a má pasáka. No to už je inačí, jenomže tady holky pasáky nemají, že jo. Je to zbytečné, protože jsou to ženy na ulici, takže ty pasáci ani na co. Ne. Dneska už ta prostituce není taková, jako byla kdysi, že byla určená jako trasa. Jo, je to jedna trasa, která vlastně, je to, ne Karlín, Karlovo náměstí, takhle. Ta krátká trasa, taková nejmenší, tak nekratší, že jo. Oficiálně není, samozřejmě oficiálně, ale vědí lidi, nebo holky, kluci vlastně, že když si chtějí vydělat šlapání, tak prostě jdou tam. Mm-hmm. Ale zase, nemají pasáka, na co? Je to zbytečný. Už to není, jak jsem řekl, že to bývalo kdysi, že prostě měli pasáky, že potřebovali tu ochranu prostě, jo. Dneska už ne, dneska se děje prostituce v klubech, na diskotékách, všude prostě. Jo, takhle. Někdo chce prostě nějakou holku, že jo, tak se vyhlídne, že jo, jde prostě, zaplatí, bude ti zaplatit ta holka, tak zaplatí, že jo. Provedou to, co provedou, že jo. Mm-hmm. Takže takový na ulici, že jo, klidně. To je úplně už o něčem jiném dneska, ta prostituce, no. A je, dříve to bylo velký téma, tak mě zajímá, jestli dneska taky, a to jsou pohlavní nemoci, zrovna konkrétně třeba AIDS. Ano. Tak je to téma pořád dneska, nebo no, už takhle, si to dneska už zaplať pán Bůh, zaplať pán Bůh, díky lidem, kteří vlastně existují, to je suprový. A vlastně pro feťáka je jako takového, je důležité, aby měl vždycky čisté jehly, nové, takhle. Mm-hmm. Jenomže nejsou jenom nové jehly. Ty lidi, kteří vlastně jsou to terénní pracovníci, že jo, ve dvojicích většinou chodí, tak chodí měnit jehly všude, kde to znají, že se fetuje, jo. Takže nejsou to jenom jehly, jak jsem řekl, je to vlastně i prevence, teď ochrana pánská, že jo. Teď vlastně můžou si dělat testy různého druhu, že jo, i těhotenské testy, na nemocné testy, takže a tohle všechno je vlastně zdarmo. Takže ten, řeknu feťák, jak ho říkám, ten feťák vlastně, když má špinavé jehly, tak přijde, vymění ti je za nové. I když nemá jako špinavé, jo, tak ten pracovník vlastně mu dá tu novou jehlu, že jo, aby si nemusel vlastně to. Takže HIV a AIDS je hodně na ústupu, jako když už vlastně ani není, že jo. Takže opravdu se na to dbá a ty lidi, kteří si to mění, tak vlastně je jich strašně moc těch feťáků, že jo. A jako fakt si mění prostě ty jehly. Takže je to úplně super tady to. No, to jsem taky slyšel někde názory, že proč tady feťákům zadarmo vyměňujeme jehly prostě, když pak já vám, peníze no, na důchody. Tak já vám, kdo takhle říká, tak já tomu člověku odpovím, proč? Protože, aby se nerušovaly pohlavní nemoce. No. Proto. A myslím, že to je dobrý. Určitě byste nechtěli, abyste se bál šlápnout na chodník, abyste nechytil nějakou nemoc, například. Obrazně řečeno, že jo. Takže proto se mění ty jehly. Zdarma. A ta cena ty jehly, to je 0,0 prd, že? To je, jako, no to je všechno jako... zdarma. No a ten, kdo to, jo, výrobek, ten, kdo za to zaplatí? Ten, ta charita nějaká, kdo to ne, kupuje ty jehly? Ne, to není charita, to je stát. Stát, vyloženě. Tak ta jehla, to stojí pár halířů, že? No jasně, no. Prostě, no. Tak... Budem takhle, přes přechod. A jsme zase v civilizaci, tak to jsme si no, jsme? Krátili, no, no, jasně, no. To je vlastně moje cesta domů, když vždycky o úzovkách, že jo. Ale počkej, ty jsi mě naučil. Aha, jak si zkrátit cestu? Jak si zkrátit cestu, jenomže nevím, kde jsem. No tady jsi, Florence? Tady je kasárna, jsou kasárny. Ano, starý. Super, přesně. Ty vole, ty jsi našel, ty jsi znáš jedinou použitelnou cestu jako do Karlína. Která se dá pěšky projít docela v pohodě. Hele, kousíček, je tam klídek. Stando, dívej. Jdeš parčíkem vlastně. Počkej, Stando. Florence? Ano, tady Florence. Jasně. Žižkov? Jasně. Hlavák? Ano. Masarykač? Aha. Karlín. Všechno. Takže si vlastně máme, říkám, že to je jedno z nejlepších míst na bydlení. Čude kousek. A jsme v centru vlastně. A ta trasa je dobrá, no. Hm? No ty jsi, já jsem o tobě četl, ano? Že ty ses nějakou dobu živil prostitucí. Je to pravda. A jak dlouho to trvalo? Klidně to zase, klidně na tělo, klidně, to vůbec nevadí. Jak dlouho to trvalo, nevím, nepočítal jsem ty roky, že jo. Já jsem to řekl, roky, to bylo hrozný. Takže to byly roky. To byly roky. Tady. No a jako kdybys to měl jako job ohodnotit? Jako job, jasně, že... Já takhle, nemůžu říct cenu člověka tak, jako takového, ani svůj jako člověk nemůžu říct, protože to je nesmysl, že jo. Ale vím, že takhle, jak to mám říct, sakra.
To je všechno naživo, vidíte, to budete všechno slyšet. Dobře, takže já se považuji, patří mezi ty lidi prostě, kteří znají svoje hodnoty. Sexuální. Teď se bavíme o sexu, že jo, prostě práce, sex. Takže když jsem vlastně nastupoval jako prostitut, tak jsem si dal vysokou laťku, finanční. Ale proč? Protože nevadilo by mi zase, kdyby hrozně mi jich lítal, jsem si plně za něco na ty kluky, taky to vlastně šlapali, že jo, taky, a šlapou vlastně do dneška. Když jsme se poznali, tak to byli krásní kluci, jako každý, že jo, kdo začíná. A dneska jsou to trosky, a víte, co je mi nejvíc líto těch kluků, že jdou za 200. Což je hodně, hodně ponižující. V tom případě nemají svoje já, což jako je hrozně smutný. Blbý prostě a smutný, no, takhle. Prostě a když jsem se, když kolikrát, že jo, přijdou za mnou a říkají, Roman, ty jsi furt stejný, ty bro, ty jsi furt jakože takovej to. A říkám, tím kluci prostě, že znám svoji hodnotu sexuální, takhle. Když budu s nějakým klientem, dobře, když se mu bude stát moc těch 5000, nic se neděje, v pořádku, já jdu dál a on taky jde dál, že jo. Ale pokud bude chtít, tím pádem, že já hodím takovou laťku vysokou, 5000, vysokou, no, vysokou. To je klasika, 5000, že není to moc. Tak vlastně, 5000, aha, ne, celkově 5000. Není to za hodinu, to vůbec. To by se mu už trošku přehnal, že jo, za 5000 na hodinu. No to si právě říkám. No, ne, to jako celkově prostě. Vlastně, co to znamená celkově? Jakože celkově znamená, že prostě čas nepočítáme. Čas nepočítáš, no, jako, ale tak asi u něho nejseš týden, ne? No to ne, zas ne. Za to zas vycházelo úplně. Co bude chtít, jakože různé věci, že jo, tak vlastně takhle. Prostě přes noc. Všechno se s tomu počítá, ano. Přes noc si to mám představit. Ale jako já, jak říkám, prostě, nevím. Je mi líto spíš těch kluků, který prostě to, ale zase z druhé strany, ano, půjdou za ty 200. A víte, proč půjdou za ty 200? Proč jsou závislí? A když jsou na herenu, tak to už je úplně konec. Což jsou, no, vlastně. A on prostě musí sehnat ty prachy na tu dávku dneska? Musí. A nejenom dneska, že jo, to za den jedna dávka nestačí, jo. Vy jste na heroinu, nestačí prostě. A musíte mít hned na ráno přichystanou, jak otevřete ráno oči, musíte mít nachystanou už dávku, abyste mohli vůbec vstát a fungovat. Což je, jako dobře, všichni z nás umíme jednu věc udělat. A ty feťáci, tam ty feťáci a ty ty feťici, ale já jsem mezi něma takhle, takže vlastně vím, co to obnáší, ale spíš jako říct si, kurva, co do mě, vlastně donutilo toho člověka sáhnout po té droze. To je to správné řešení, jo. Protože já vím, že ty feťáci nejsou vlastně nějak extra, jakože, ne, říkám, že všichni, jo, ale většinou, že jsou prostě takový, že si píchají, kde chtějí, ale je to, jasně, tam, kde jsou děti, se to nemá dělat. A vůbec celkově na veřejném místě by se to nemělo dělat, jo, prostě. Nebo asi, když máš abstrak, tak je to. Ale přesně tak, já zrovna dneska jsem šel tady domů a věřte nebo nevěřte, tady seděli dva kluci, lidi chodili kolem nahoru, dolů, vůbec nevnímali a normálně si aplikovali jehlou, což jako mě zarazilo. A vidím to každý den, jo, ale zarazilo mě to už jenom, protože to tak. Já když jsem fetoval, tak vždycky jsem se někde zašil prostě, vždycky. Protože vadilo by mi, aby mě někdo viděl, že si dávám jehlou. Mně by to osobně vadilo a ten, kdo mě zná, tak prostě to potvrdí, no. Takže tak, no. A jako, jasně, že ty feťáci nejsou všichni stejní, většinou jsou to agresivní lidi, pak mají schizofrenii, ale schizofrenii proč? Protože zase berou špatný materiál, to je ono, nemají kvalitu. Takže která ale zase vlastně stojí prachy, ne? Která je zase dražší. No, takhle, mělo by to být prostě tak, že ten člověk, který si něco kupuje, tak vlastně by měl dostat kvalitu. Ať tak, nebo tak, to je jedno. Že jo, ať je to cokoliv. Když si něco jdeš kupovat, tak chceš prostě to nejlepší, tu kvalitu. Ale kvalita je vždycky dražší. Ano, je. No. Ale ty 200, nejmenší dávka? No tak pro toho jednoho feťáka ty 200 tak jsou jeden odpracovaný sex, že? Například. Co jsi říkal, takže. Což jako fakt to mi je smutno, že je mi smutno prostě z těch kluků, no. A poznal, jako vidím, jak jsou úplně mimo, že jo. To je šílený. Zaplat pán Bůh, že prostě já jsem takhle vyrovnaný a že jsem to zvládl tak, jak jsem to zvládl, protože jestli bych se měl porovnávat s nima, že takhle jsem mohl dopadnout i já, teď si říkám, tak jako ne, prostě no, ne. Máš dvě práce, ano? A jedna z nich je v sex shopu. Ano, já uklízím, jsem uklízeř a nechtěj vidět, co tam uklízím. Ty vole. Ale jasně, že mám všechno k tomu, co potřebuju. Je to jenom prodejna, takže je to úplně v pohodě, si myslím. No, ty vole, to ne? Nemůžeme vůbec tohle z toho. Teďka jdeme kam? Teďka, jestli budete chtít, ale určitě budete chtít, že jo, to jasný, půjdeme ke mně pod most. Určitě budu chtít něco, nějaké peníze. To je dobrý spot. Jo. Říkám, jedno z nejlepších bydlení tady v Praze.
No a hlavně ty tady nebydlíš, takže asi tak. Pojď dál. Dobrý večer. Čau. Nevíš, jak to myslím. Jo, tak mě nenávidím. Ne, že tě nenávidím, to není o tom. Já mám tady to apartmá, že special. Tohle je tvůj apartmá. Není to speciální, je to prostě klasika normálně, že jo. A, je, vidíš to? Chceme příběh toho chlapa, co si vyžebral na byt.